Adelka, je tu sála plná ľudí, ktorí ťa majú radi a keď nechceš, tak si nemusíme ani predstavovať, že tu sú. Čo je lepšie? Ty neslyšela hudbu? Nič sa nedeje, však nás sa pustí znova. Vieš čo, pre teba ju pustíme ešte aj 3-krát, 4-krát, koľko by si len chcela. Chceš ešte raz, alebo chceš 2-krát pustiť? Ještě jednou? A tady ti upadlo srdíčko, to ti musím vrátit. No, to je talisman. Šťastné srdce, prosím. Pro mě. Jsem tady s tebou, jestli chceš, přijdu k tobě, sednu si na zem a můžeš zpívat jenom mě. Všetko OK? Dobre. Snáď by bolo dobré, aby Adelka v úvode tú hudbu počula, keďže začína tak sticha, takže výnimočne ti budem pýtať veľký aplaus, dobre? A dámy a páni, Adelka Ferencová. Do you ever feel like a plastic bag cruising through the wind, wanting to start again? Do you ever feel so paper thin, like a house of cards, one blow from caving in? Do you ever feel already buried deep, 6 feet on the screen, but no one seems to hear a thing? Do you know that there's still a chance for you, 'cause there's a spark in you, you just gotta ignite the light and let it shine. Just on the night like a 4th of July, 'cause baby you're a firework, come and show up your work, make it go oh, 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 as you shoot across the sky. A standing ovation v bratislavskej Incheba Expo Arene. Nádhera, nádhera. Musím říct, že jsem úplně nadšená, jsem ráda, že jsem na to jeviště nešla, protože bych ti to jenom pokazila. Nejdřív jsem ti chtěla pomoct, aby si představovala, že už jsem v té hospůdce a že mi zpíváš, ale víš co, já tam přijdu. Zaspíváme si a jsi báječná, bylo to skvělý a to nevadí, že ješ na podruhý, ale víš co, stálo to za to. Byla jsi úchvatná. Děkuju. Adelko,
Já ti musím říct, že máš můj neskonalý obdiv, protože kdyby se kolem mě dělo to, co kolem tebe, tak nezačnu ani na pop 18. Ty rány a to všechno, si výborná a vůbec to nevadilo, ba naopak možná ti to pomohlo. Byla si výborná, krásně to vypadalo a všichni byli nadšení. Děkuji vám. Odhľadnúť od skutočnosti, Adela, že si urobila show, ktorá má sledovanosť. Som si rýpol. Tak si skvele zaspievala. A som veľmi rád, že si to dokázala a že sa nebála. A prezradím ti ešte jedno také malé tajomstvo. Lucie Bíla má mimoriadne rada pesničku Firework od Katy Perry a keď sme robili na jej platne, tak sme hľadali takúto pesničku a som rád, že si ju dnes zvolila. Sadla ti, bolo to vynikajúce. Děkuji vám moc krát. A snáď môžeme prezradiť, Adelka povedala, že jej bude zajtra veľmi smutno, keď to celé skončí. Vraj bude veľmi chýbať porota, povedala. A našla si novú kamarátku, Dianku Kalaševu, však? Ano. Áno, presne. A štvorčísli je to, jako povedz ty. Čtyřčíslí Adelky je 9972, takže jestli chcete, aby dnes večer vyhrála, posílejte jí SMSky jako o život. Adelka Ferencová!